Jo, potom letě, kde to letělo. Ok, ok. Pojď jdu nebliž. Jeden neumě. Flashujeme. Hit. Jsem flashlight. Tebe? Druhý hit, má bomblet. Ah, oh, fuck, běžím. To pryč. Díky. Řezni tam za kupce. Granát, kde ne? Jsou tam dva, podle mě za tím kopcem. Možná. Zase další granát. Jdu blíž. Na bomblet. No pěkně, sorry, ani jsem se netrfil. Na kopci. Na kopce, hit. Dead. Pěkně. Poslední někde? Asi jo. Nevím, jestli jsem neviděl něco tady s tím kopcem teďka, ale... Okay. To by tady bylo s tím vlevo vodně, jo? Ok, nevím, jestli ten Kane byl veterný, nevím. No asi jo, protože Kane pro nás přijal a... Pojďme to zapalit, aspoň ten bomblast tam narašel. Tak já beru, tady pro lakarničko. Hodil granát, třeba dostanu flare. No, first aid kit. Au, oh, unlucky. Mohli být jenom dva, hráli ty celkem safe. Mohli, no. Ten bych zapal. Mám lampu, ok. Jdu k tobě. Ten bomblet byl hodně. Flashnul mě tam, mě rašoval, Gossi go tam natagoval, tak... Metterly normal. Ženská, tier 1. Já nevím kde, ale někde. Kena, někde po filmu jsou. Bravo. Máte. To je. Je to. Hodně blízko. Hit. No, ona mi dá headshot, ty vole. Má hit. Dead. Jo, možná. Jo. Tam jak jsme mohli běžet, tak tam pak někdo je řezník, ty vole. Přes tu řeku, pravou, že? Poběžit. Má tam za sebou train, Kane a řezník. Běží po cestě asi k nám, nebo tam furt. Okej. To tam seká do... Bika. Hit, dead, jeden, řezník. A pravou je Kane, pravou od značky. Přes cestu. Jo. Běží doleva. Tam někde. Je to asi, možná budou nekrovat. Tady byl furt někde vpravo. Jo, za ním, za čoukem, jeden. Hit. Je tam, běží doprava. Ok. Ho zvedne. To pravo, mezi stromama. Hit. Genial. To je prostředník stromu. To je hodně prostředník stromu, ale... No, jako prostředník dostal, ale už zdržel. Jo, zvedli se. Ok. Zprava. Možná no. Další tým zprava, bacha, z toho pole. Tomu stranu i máte. Ken je v poli už. Tak, to nás. Nějaká předovnost.
Pojď se na mno. Pět, další ty masy. No, zase za všech stran, no. Další lidi. Ken běží k tebe zleva. Běženu ho tam k ním. Točil se přede mnou někdo? Jo. To já jsem si vydafal bomb pod nohe, no. Jeden bet. Nice. Ok, zvenou brinu. Tady ten kopec. Prvý vlevo. Pravo taky. Hit. Kane. Pravo, pravo, pravo. O dva, pravo, hit, jeden. Tady je, ještě jeden za ním, hit. Pomají. Jde ty jeden. Ještě jeden vzadu. Ok. Za kopcem, tady. Někde. Hit. Vylečil se, mezi náma. Mno na bojem. Tady. Sorry. Neuvěřitelný, je flashnuté, já stejně nedá. Ještě žije možná ten řezník, ne? Tak. To ještě je rano. Tak. Žele to furt ještě? Nože? Jo, žele. To je. Dobrá fiče, dobré. Random olejová schoda, to zapalí prs. Hivka nasraná je už, aha. Na mostě někdo je asi už, tady, tady. No, yep. Poison Spark jsme dokonce hitnul. Jo. Teď jak mi ubral ten kousek baru, tak to se těší. Když jsem si ubral přesně tak, abych měl 3 bary v predik pak. Až byli blíž asi. To nevidím, ale. Pravo, blízko můj barak. Ne? Nahoře, jo? Vlavo, dole. Dole. Nahoře, nad doma, zara. Sever. Pár, jsem spoko. Pěkně. Je tam druhej? Pravo dole, jo. Tady spokně, hit. Bílá trička nahoře. Hit. To možná dva týmy, no. Baraku. What? Běží, tam. Blíduje. Umřel. Ten pst, to bylo. Nahoře, to je hlubší někdo. Bílé tričko tam bylo. To bílá ruka vytra. Zapalíme, jestli máte. Granát. Stop. Nahoře. Takové kroky. A ta rampa z tvoje. Už je nad náma. Levo. Ve sedli? Nahoře. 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 Pitch. Nice, nice set. Far crossbow, for like this there. What is that? Tady byl jsem pocit, ne. Mít hera tam asi... Podělávej. To mě je docela překvapilo, kdyby tam bylo. Okno vlevo. Já byl tam nahoře, no. Furt je tam po nahoře. On čo nějaké? Něco zprava? Pozdě? Tady přímo u stromu u mě. Tronka, dva. Hit, jeden. Dva hity, dva hity. A ne, děkuji. Řecka má hit.
Hned. To poslední vzadu, v baraku, tam okay. Přebím. Já jsem taky přebydnul potom. Mám rady? Jo, díky. Já jsem barák pravo. Možná blíž, nevím. Jo. Pravo. Dalo. Hit. Jo, pušu. Zdram. Tak pušu, tak nedím. Vevnitř. Máte oheň? Nemám. Nahoře. Vevnitř. Si tam vidíte lampu, je tady specialist, tak co? Není lampa v té bedně tam, že? Ne, není. Je furt nahoře, tady. Má nekra, takže bacha, ať tam na mě nedošáhne. Nevím, co má zlutu. Hit, teď. Budu aspoň se venku, jinak čisto. Jo, mám sniper.